Dobrý večer. Dneska je 14. července, kromě toho, že to je výročí pádu Bastily a narozeniny má Michal David. Tak to byl vždycky den, kdy měl narozeniny Karel Gott. A my jsme se byli podívat, jak to dneska vypadalo na Malvazinkách a zprostředkujeme vám to tím, že tam dneska byla pro vás Markéta. Uctít památku zlatého slavíka, který by dnes oslavil 82. narozeniny, se rozhodla nejen rodina, přátelé, ale také fanoušci. Ti sem jezdí už od brzkých ranních hodin a dávají sem na hrob zlatému slavíkovi nejen květiny, svíčky, ale také velmi osobní dary. Dokonce byl v ranních hodinách přivezen i věnec z hradu od prezidenta České republiky. My jsme si před chvilkou dokonce povídali s člověkem, který byl Karlu Gottovi docela blízký. Já jsem nosím vždycky každý rok, nebo každý rok, no letos po druhé, růže z vlastní zahrady. Jak jste se moc znali? Já jsem zpěvákem skupiny Karel Gott Cover Band a my jsme se vlastně setkali v té době, když já jsem tu kapelu zakládal, takže jsem se tak trošku drze Karla zeptal, nebo vlastně i z úcty, jestli mu nebude vadit, že budeme nosit jeho jméno Karel Gott Cover Band. On to odsouhlasil, tud vlastně pramení jeho legendární věta. No dobře, kolego, ale hlavně, aby nás nebylo příliš mnoho. A právě dneska vlastně symbolicky vyšla konečně Karlova autobiografie, kterou psal ještě za svého života a kterou nakonec musela dokončit Ivanka Gottová. Je velmi těžká, je velmi otevřená. A je opravdu narvaná soukromými fotografiemi. Je to moc hezká knížka, opravdu doporučuji, myslím si, že brzo zmizí z pultů. A dneska dopoledne se v 10 hodin křtila a my pro vás máme takovou ochutnávku z toho křtu. Kdyby šlo vše dle našich přání, zažili bychom nyní milý křest, kde by s vámi sám autor s radostí, ochotou a vstřícností sobě vlastní probral všechny okolnosti vzniku i tvorby knihy Má cesta za štěstím. Po křtu bychom zase my rádi jemu připili na život, protože by slavil 82. narozeniny. Bohužel takovou možnost nemáme a mít už nebudeme. Téměř 700 stran, 1800 fotografií, zpěvákův rukopis, nejniternější vzpomínky i jeho poslední chvíle. Tak je zaznamenaná zpěváková cesta za štěstím. Vybrané ukázky přečetlo 8 mužů blízkých jeho srdci, a to v prostředí, kde autobiografie převážně vznikala. U Karla Gotta doma na pražské Bertramce. Najednou zavřenými dveřmi ke mně do pokoje zcela neslyšně vešla, spíš vplula. Postava celá v bílém. Do tváře jsem jí neviděl. Možná jí měla zahalenou jemným závojem. Už nevím. Tuhle svou první vzpomínku si vybavuji jako dnes i po tolika letech. Možná právě tehdy začala má cesta za štěstím. Hned za naší chalupou byl malý hřbitov. Když se konal pohřeb, už z dálky jsem slyšel vesnickou kapelu, jejíž děchy vždycky hrály trochu falešně. Táhlý zvuk křídlovky mě však fascinoval a dojímal. Program ve Slovanském domě či Radiopaláci začínal ve 4. Ale já jsem nikdy nepřicházel na čas, protože by to vypadalo, že se nemůžu dočkat, což by bylo trapné. I můj příchod musel být cool. Opravdu, už tenkrát tohle slovo frčelo. V Las Vegas mě prezentovali na svítícím reklamním billboardu před hotelem New Frontier jako největší hvězdu ze země za železnou oponou. Nelíbilo se mi to. Všechno to bylo vlastně jeden velký cirkus. Jednou z nejčastějších vět, které říkám v restauracích, je bez ledu, prosím. Ledově vychlazené nápoje, to je po klimatizaci druhá věc, které se důsledně vyhýbám. Ve své autobiografii Karel Gott vzpomíná nejen na své dětství, na začátek tehdy nepředstavitelně úspěšné kariéry nebo na svoji další vášeň malování. Zmiňuje ale také mnoho svých přátel i velkých setkání. Mezi ně patří i to s mužem, který ve světě proslavil českou kinematografii jako nikdo jiný. Právě během návštěvy v New Yorku jsem Milošovi Formanovi řekl: až budete mluvit
S producentem filmu řekněte mu, že znáte v Praze zpěváka, který miluje ty velké písně a zpívá jako Tony Bennett nebo Johnny Mathis. Zmiňte se prosím o tom, že kdyby mohl zaspívat v nějakém filmu pořádný song, tak by to byla pro něj velká věc. Na malování mi dělá největší radost to, že jsem pouhý amatér. Nemusí mě proto trápit žádné trendy, výtvarné směry, módní vlivy ani kritiky znalců umění. Dokonce ani na samostatnou výstavu jsem si dlouho netroufal pomýšlet, a pokud, tedy jen v rovině snu. Má cesta za štěstím vznikala v poslední části Vyměřeného času. Byla zásadní součástí autorova života a vzhledem k okolnostem tak vznikla nejupřímnější zpověď určená nám všem. Manžel tuto knihu vnímal jako jedno ze svých posledních děl a pevně doufal, že vás kniha potěší. Od chvíle, kdy mi předpověděli pouhých 6 měsíců života, jsem přemýšlel o tom, jestli je ještě nějaká píseň, kterou bych tady po sobě chtěl zanechat. Pokud bych si mohl naspívat už jen jednu jedinou, napadlo mě, že bych nejraději nahrávku na rozloučenou udělal společně se svými dcerami. Nelinka už tou dobou také navštěvovala hodiny zpěvu, ale z mého návrhu byla spíše rozpačitá. Na duet se mnou se ještě necítila. Charlotte se záměr zamlouval. Své ženě, dcerám, vnoučatům, všem mým příznivcům a přátelům. Zde jsou střípky z mého života, jak mi utkvěly v mých vzpomínkách. Srdečně, váš Karel Gott. Někdy se ví, co Bůh chystá. No a symbolicky i pár připomenutí nedožitých 82. narozenin Karla Gotta od jeho kolegyně a také otázka, jaká vlastně se těší, nebo respektive která je na snadě. A jak se jim líbila ta autobiografie, která je ode dneška na pultech. 14. července já to mám spjatý s Karlem Gottem, ale já ho strávím tak, že budu zpívat. A já jsem zařadila mezi písničky, které pravidelně uspívám, písničku Ti za štěstím. A zařadila jsem to proto, že moje poslední vystoupení s Karlem bylo v Malostranské besedě v lednu roku 2019. My jsme tam spolu tady tu písničku zpívali jako duet. A já jsem si tak jako řekla, že když mi dal tu možnost, abych si to s ním zaspívala, tak mi třeba dal tím i požehnání, že to můžu zpívat dál. Když ti jedenkrát... Měla jsem tu čest a možnost být na oslavách všech jeho kulatých narozenin, tak ten 14. červenec prostě tak jako si vybavuju. No a je dobře, že ta monografie velká vychází a doufám, že bude pravdivá, otevřená, upřímná, protože často vycházejí knížky takzvaně o nás bez nás, tak tohle by mohlo být pravdivé. Ve stejný den má narozeniny i moje dcera. Takže slavíme jak se Žofinkou, která teda dneska má 5 let, tak zároveň strašně moc intenzivně myslím na toho Karla. Já jsem teda osobně zvědavá na ten jeho osobní život, na jeho dětství, mládí, protože je pravda, že to je to, co jsme spolu asi nikdy osobně neprobrali. Vždycky jsme se věnovali tomu profesnímu životu, co kdy kde zažil, Las Vegas a všechny ty profesní věci jsme se i dočetli v nějakých jiných publikacích. Ale je pravda, že v této knížce to asi bude opravdu ten jeho pohled a bude tam tím, kdy vlastně tu knihu psal, tak tam bude opravdu všechno. Když ti jedenkrát... Já se hrozně těším na tu knížku. Já vím, s jakou péčí a pečlivostí Ivanka teď dodělávala. A taky si pamatuju dobu, kdy Karla nahrávala. Jako vlastně on to jako vyprávil. A vím, že když jsem u nich byla, a myslím, že to bylo právě těsně před narozeninama 80., že jsem unesla buchtu, tak mi Karla něco začala vyprávět. A Ivanka, a já to netočím. Myslím, že Ivaně hlavně šlo o to, aby to bylo jiný, než to, co si asi lidi od doteďka o Karlovi mohli přečíst. A Karel vlastně tím, jak věděl, že ten konec se blíží, tak si myslím, že nemusel brát ohledy na cokoliv a že asi chtěl, aby to konečně bylo tak, jak to bylo a aby to někdo slyšel od něj.
Kromě dlouho očekávané autobiografie Karla Gotta a videoklipu, který vyšel před Vánoci, je to ještě jedna věc, na kterou se po Karlově smrti stále čeká. A to je dokument o jeho životě, který natočila Olga Špátová. A s tou jsme před malou chvílí mluvili. Zajímalo nás, jak moc dokument Karel je propojený právě s tou dnešní autobiografií. Dnes vyšla kniha o Karlu Gottovi. Jaká je spojitost s dokumentem? To mě zajímá. Tak Karel psal knihu po celou dobu našeho natáčení. Takže samozřejmě je ta kniha taky jedním z témat našeho filmu. Dokonce je tam jedna scéna, která mě tak bere, protože Karel v době, kdy chodil průběžně do nemocnice a další dobu, tak si tam pořád bral práci. Takže tam podepisuje svým fanouškům svoje autogramkarty, ale zároveň taky pracuje na své knize a koriguje svoje kapitoly, které už měl napsané. Takže to je něco, co mě na něm vyloženě dojímalo, že on pořád myslel na svoje fanoušky a i když mu nebylo úplně nejlehčeji, tak pořád pracoval i v té nemocnici. On musel mít důvěru v tým, který s ním pracuje. To vím, že si pečlivě vybíral. Ale mluvil vám do toho a dala jste se? Tak já jsem šťastná, že mi do toho Karel mluvil, protože kdyby mě nekorigoval, kdyby neříkal své názory. Já jsem v průběhu natáčení mu pouštěla už scény, dokonce byly částečně sestříhané, dokonce jsme jednou sestřižnou přijeli k němu domů a Karel se k tomu vyjadřoval. Já byla vděčná za jeho názory, protože jsem viděla, že se buď směje, nebo že se trošku tak jako... Že trošku neví, jestli to bude dobré nebo nebude dobré. A já mu vždycky vysvětlila, jak tu scénu chci použít, jak to bude sestříhané. A myslím, že se radoval. A já věřím, že ten film lidi nakopne a pozbudí a inspiruje a posune, protože Karel takový byl. A kdy teda se můžeme konečně těšit do kina? Máme datum? Tak já to nechci zakřiknout, ale úplně mám husí kůži, když si uvědomím, že by ten náš film mohl být 7. října v kinech, takže na podzim, a já už to věřím, to už prostě jinak nejde, ale já v to věřím ne kvůli tomu filmu, ten film si svoji cestu najde, ten film tady je, ale kvůli tomu, že si myslím, že by opravdu ty lidi mohli tak odcházet takový jako narovnaný. Dobrá zpráva je, že na to, jak je ta autobiografie veliká, těžká, niterná, obsáhlá a krásná, tak je za poměrně symbolickou cenu. Hezké počtení a hezký večer.